Triky jsou efektivním cvikem, který nemusí být vhodný jen pro začátečníky. Můžou být minimálně krátkodobě aspoň stejně účinné z hlediska nárůstu svalové hmoty jako bench press obouruč. Ne všechny varianty kriků jsou vhodné pro každého a ne všechny varianty zatíží jednotlivé klouby a svaly stejně. Přestože nejsi schopný provést ani jeden pánský klik na zemi správnou technikou, můžeš zařadit jejich jednodušší verzi s vyvýšeným opěrným bodem pro ruce.